Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z pirátského Pixo Piracy. Jdeme přerozdělit nějaký body. Začneme velice záživně. Já jsem to chtěl udělat mimo nahrávání. Pak jsem ovšem zapl nahrávání a už jsem ho nechtěl vypínat. Takže to uděláme rovnou, protože proč ne, že ano. Tak, přerozdělíme jenom takhle ty bodíky, nebudu zkoumat nějaký skill pointy, teda ty, nebudu zkoumat jako knížky. To si myslím, že je zbytečný teďka, to jsme hlavně dělali i minulé, že jo, takže si jenom takhle naťukáme nějaký bodíky. Aby to bylo tak nějak zase rovnoměrně rozdělený, protože ale sem, protože potřebujeme, aby naši piráti trošku zase zesílili. I když ono jako do určitýho levelu pak už to je víceméně asi jedno, protože už máte tak silný piráty, že vás snad nikdo na tom světě asi jako neohrozí. Takže jste docela v klidu, si myslím. No, tam je škoda teda, že ono by to možná šlo udělat tak. Možná by to šlo udělat tak, že by se to scalovalo. To znamená, že by se to upravovalo, ta síla těch protivníků podle toho, jak jste silný vy, že jo. Aby si člověk nedostal do téhle situace, jako jsme my teď, že prostě máme tyhle naše silný piráty, který teda ovšem nemají konkurenci jako žádným už protivníkovi, takže hold. To byly ty nový. Takže hold prostě, jak si už jenom tak doděláváme tu hru, kde jsme. My jsme tady. Nechtěli jsme jít na ten ostrov, ale zkusíme to takhle. Jsme chtěli na ten ostrov, co? Ostrov 12. Tak máme pirátský setkání 11. To si vezmeme. A abych pravdu řekl, tak si myslím, že možná bude ono něco těžší než legendární pirát. No, já myslím, že to bude těžší než legendární pirát. Protože si pořád myslím, že to Danger 10 000 znamená ve výsledku 10. A jenom to slouží k zastrašení lidí. I když tady jsou poměrně slabí, tady nedosahuje nikdo ani 5 kila. Co se zdraví týče. Mají kanón, já jsem si nevšiml, jestli mají kanón. To víš, že mají jeden, druhý, třetí. Mají 3 kanóny a mají někde dělový koule. Nemají dělový koule. Jo, mají tady dole, sakra. Tady palta, jo, naze. Super, hoši, super. Hele, tady je knížka nějaká. Mají tady dělový koule, už to tam... Harris to tam... A Harris se nás střílí. Připravte se, hoši. A oni furt chodí pro ty koule sem, já je budu muset odstranit. Jdeme. Ne, sakra, kapitáne, rychle pryč. Ježišmarja, kde jsem tady? Jsem si to potřeboval stlumit. Rychle pryč z toho. Tady zapte tyhle dva dole. A zapte tyhle nahoře. Zapte tohle s tou dělovou koulí, když bouchne. Zapte. Sakra, to je masak. Ty blávo. Jak jsou na tom všichni? 60% horké. Horké. Asi se napapáš tady krabího masa. Satan už nic nebouchne, protože... Nestíhám vůbec nic jako v tomhle chaosu. To už opravdu se nedá nic stíhat, nic sledovat. Hele, kolik máme? 24 pirátů, dobře, to si musíme pamatovat, kdyby nám náhodou někdo umřel. Podle
podle jména už nevím, protože já si pamatuju akorát Koryho, Koryho a Koryho. A to je všechno. Kapitáne, půjdeme to otevřít. Tady ty truhly. Něco jsme tady našli. Tady nic nebylo v těch truhlách. Nic tam nebylo. Co to je? Vezmeme ty knížky aspoň. Tohle je ta super, taková ta lepší knížka, ne? Myslím, že. Gun Frenzy. Já myslím, že jo. Hele, pod... Prsenka. Tak si vezmeme prsenku. Ale knížka. Combat Evasion. Tak který jsou ty vylepšený? Hele, běžte už zpátky. Máme teda oproti tady těmhle s tím máme daleko menší loď. Ale já nevím, mně přijde zbytečný si brát tuhle. Co? Ne. Já právě pak nevím, co by se stalo se všema těma věcma, co máme na palubě. To by bylo docela jako nemilý, kdybychom o ně přišli. Jo? To by mě jako docela vadilo, ale zaplatíme jim to, zaplatíme jim 500 zlaťáků, ty bláho, jen to fikne. To je drahota. Ale máme 1420 zlaťáků, tak... Wow. To jsou... Hele, zajedeme si tady na ostrov 12. Jsem zvědavej, co bude na ostrově 12. To jako... To by mohlo být docela slušný na ostrově 12 už. Co? Já myslím, že jo. Na ostrově 12 by jsme... Jsme mohli... By jsme mohli... Si trošku zabojovat. Já bych mohl teda ještě jako třeba vzít tady tyhle ty chlapce a dát jim tyhle ty grindstony každýmu jeden. Ty nemáš nic, co, Riley? Ty kdyby si vzal prsenku? Ne, ale prsenka je to konzumuje. To je na jedno použití. To není to, to není, že si to oblíkne. To jsem se už vlastně naučil, to už jsem zjistil. Tak ti dáme plenky, no, tak hol... Nemáte, kdo nemá nic, dostane plenky prostě, to je jednoduchý. Ty dostaneš plenky a grindstone. Hele, dostali jsme achievement. Bratrstvo plenky. Wow, to možná člověk dostane v případě, že vybaví určitý počet svých pirátů plenkama. Tady je, jak to vypadá. Hele, no, to už je furt stejný, no. To není moc zajímavější. Pálíte, hoši, nebo co, na co čekáte? No střílejte, palte na ně, palte, střílejte. Už jdou na nás. Musíte předstřelovat, sakra, když je to pohybující se cíl. Připravte se tady všichni. Celá posádka, nebo naši bojovníci, přestaňte žrát a začněte střílet. A takový kulomet. Takový kulomet, ty vole. Zůstal někdo, hele, druhá válka. Vlna číslo 2. Ne, vyhazuje to těla. Dobře, ale Alsek Smith to vyhazuje. Ty... Johoho. Dolít zpátky na ostrov. metrů. Jo, ono to počítá vzdálenost. Oh.
Od dodávky pirátem, ty vole. Jo, jo. Ach jo. Na to kašleme. Jiný co, tak by nám to dalo prachy a oni to strašně... Ah, sakra! Kapitáne! Kapitáne! Posádko! Kapitáne! Prdele! Dělej, nebojuj s nima! Zpět! Uteč! Daně! Zachraňte kapitána! Ah, kapitáne, ty... Ty bláho, bych měl přidělit možná nějakou osobní stráž kapitánovi. Čistě jenom, ježišmarja. Tak dobře, tak jsme to zničili. Tak jo. Kapitánova ochranka nějaká speciální by se hodila, jo. Taková tajná služba pro kapitána, jak mají v Americe pro prezidenty nebo všude vlastně na světě, tak bychom to udělali čistě pro našeho kapitána. Ach jo, dobrý, no, tak jedeme dál a nezastavujeme se asi, není vůbec potřeba se zastavovat někam, už musíme to dodělat. Já jsem si říkal, že bychom mohli jako dát střih nějaký, že bych dojel přímo k pirátům a tu cestu bych vystřihl z toho videa, ale teď jsem si uvědomil, že v podstatě by to byl vlastně poslední díl Pixel Piracy a na to tak nějak ještě nejsem psychicky připraven. A hlavně na to nejsem připraven ani obsahově na YouTube, protože by to chtěl ničím to nahradit, taky že jo. Ten let's play. Proč já jsem dal engage, ví to někdo? Proč jsem nedal avoid? Jo. Hoši, nažerte se, protože jdeme útočit za chvilku. Oni to tady za chvilku vyberou, ty dělový koule, tak to je fajn. Gaile je pěkně pomalej teda. No koukni tady na Rileyho, jak kmitá. A Gaile, ty jako co? Hoši, 2 sekundy, 1 sekunda, jdeme na to, útok. Co ty tady děláš, ale? Opravuje, dobře, tak opravuj. Ty bláho, to bylo nebezpečný. Jdeme, rychle, horní palubu, zaberte horní palubu, obsaďte děla všechny, spalte! Co tady děláš, Clemente? Sakra. Trošku masakr, jak jsme na tom? Jsme úplně v pohodě. Spalte! Dobrý, super, tyhle. V podstatě nikdo ani zraněn není. Ta je knížka na tu kašle, já nebudu obcházet zase celou loď, to je úplně... To mě na tom nejvíc štve, to obcházení těch lodí a to celý sbírání těch předmětů, pak jako ze začátku je to samozřejmě v pohodě, protože ta loď má jednu palubu a vůbec nemusíte nic řešit, ale pak vlastně... Ale slezte z toho okraje, prostě. Pak vlastně v těch fázích hry, kdy ta loď je velká, má spoustu palup a navíc je to taková změť všeho možného, tak hold jaksi to zdržuje, no, hodně. Takže spíš se na to vykašleme, protože, jak už jsme si řekli minule, předminule, nebo kdy to bylo, ty odměny hold už nejsou co bývaly. Já nevím, no, mně přijdou prostě strašně monotónní ty odměny, těch předmětů mi přijde málo, dřív jsme dostávali spoustu věcí, že jo, tady maska, boty pohybu, kuchařský nůž, dobře, další maska, plenky, tady máme tribal totem, plenky, rozary, plenky, nic, rozary, a to je všechno prostě, takže... Jedinej ty Boots of Mobility a jinak 3 předměty se opakujou furt dokola, no tak to je opravdu, si myslím trošku, he. A jako ty lidi na tom pracují, ty tvůrci, tak nevím, jako, nebo pracovali aspoň ještě do nedávna, tak sakra přidat nějaký předměty, jako, jasný, no, tak Pixel Piracy zrovna už
asi nebude hrou, která by jim vydělala nějaký extra peníze, protože teďka dokonce se prodávala, teď se dokonce prodávala na Humble Bundle za 1 euro, 99 centů, takže jako to není zrovna nějaká továrna na peníze, asi řekněme si to na rovinu. Ale hra to není blbá úplně, jo. Hra je to dobrá a prostě jako zase jsem dal engage, sakra! Kecába! Mačkám blbosti. Automaticky. Po 34, 35 epizodách to je jasný, že automaticky zmáčnu engage. Ale už opětou palbu, parchanti. A co mi střílíš na Rileyho? Rychle musíme. Pojďte všichni, ale pohyb. Sakra, kdo tady stojí? Al, ty seš v útoční skupině. Je Al v útoční skupině, nebo se tam fláká? Hele, oni mají zase morálku v hajzlu. Všem zaplatíme. Al je střelec. Dobrý, tak ty tam můžeš být na lodi. Palte, ježiš, ty vole, co tam bouchlo? Tam něco bouchlo brutálně, ale ježiš, Brian, nám skoro chcípnul. Tak, ještě někdo? 100, 180, 40, kapitán! Ty bláho! Ty vole, další výbuch. To je nějaká loď sebevražedných atentátníků tohle. Oni házejí ty dělový koule, který... Ty vole. Tak to bylo jako docela nebezpečný. To bylo jako docela hodně nebezpečný, vám povím teda. Dobře. Dobrý by bylo, kdyby prostě šlo poslat ty piráty, jako vzít tu kořist. Nebo kdyby třeba šlo, já nevím, kdyby ta kořist se automaticky jako vzala, jo, udělala jako pšu na všechny ty. K tomu kapitánovi a prostě, hele, tak když máš hlad, Quincy, tak sedí na jíst do háje, ne přece, do prkínka zelenýho. Všichni máte hlad, tak proč nežerou? Protože všichni kuchaři jsou, ne, kuchař je v ship crew, tak počkej, aha, já mu, ne. Proč nevaří? Ready to consume, oni to nežerou, ty ryby. Ty šmedi jsou vybíraví. Cory Correira. Máš nějaký vlastnosti, Cory Correira? Nemáš žádný vlastnosti. He's distinctive. He was a byl bohem. Démonským bohem. Měl partu divných tučňáků, který ho následovali. A vybuchovali. Cože? What the fuck? Světová mapa, my tady zajedeme teda asi do přístavu, protože budeme potřebovat doplnit nějaký jídlo, ježišmarja, hele, piráti jsou tady teda, to je legendární, tak, anebo tak to vezmeme tudyma, aby jsme byli blíž. Jo, aha, já jsem ještě nevzal tu loď, vlastně plunder. Teď se to celý nějaký seklo, teď mi to spadne zase, to bude úžasný, tak sail to destination, tam se nažereme. Oni ty ryby nejedí a to je škoda. Proč jsem jich chytal 80? Ne, už to žerou, oni jenom potřebují být hodně hladoví, aby... Jako, oni vždycky, já mám hlad, dej mi najíst, dej mi skvělý francouzský sejra, dej mi tady křupavý jemňonký masíčko grilovaný. Hm? A když jim to nedáte, tak oni budou mít furt hlad a pak teda, tak jo, tak já s ním teda rybu. Šmej jedni vybíravý.
Na, hospoda. Hospoda. Tam se aspoň napijou, nažerou. Super. Tady můžeme něco nakoupit nebo prodat spíš. Co tady to? Ty červený, ty čupky, ty kolečka vybuchující. Co to je? Nevím. Každopádně pro tuhle epizodu to bude všechno. A já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z pirátského Pixel Piracy. Běžte do hospody všichni. A budu se těšit na příště. No tak čau.